Ahoj lidi, tady Tarja, vítejte u novýho videa, oh yes. Jdu si vyzvednout nový boty na skákání, ano. Typu mi už mě přestali bavit, jak se pořád trhají. To už jsou čtvrtý od toho videa, kde jsem si je roztrhal poprvý. Nejsem si vůbec jistý, no. Nekupujte na parkour vysokou podrážku. Takže beru. Mám nový boty. Lidi, dneska jsem nezapomněl ručník. Mám ručník na pot, takže se budu potit jak svině dneska, povinně. Moje tréninková výbava. Tady a vítejte u dalšího videa. Dneska to je parkourový trénink mýma zubama. Vítejte u dílu číslo 3 a šitě tam bude nějakou zabijárnu. Ne, hej, počkej, zahrajeme hru, hlasujte ze tří možnosti. Gainer, Webster, Sideflip. Hlasujte do jíčka, co skočí. Co to bude? Tak to byl Gainer. Typovali jste Gainer, pokud ano, tak jste dobrý a dejte Shintymu lajčík, protože si to zaslouží. Pokud se vám bude tohle video líbit, tak se rozsekejte, nebo mi dejte like, to už je čistě na vás. A jdem se rozcvičit. To je vysoko, co? Takhle vypadá hala. Takhle se rozcvičuju, takhle se ničím kotníky. To bolí, co bolí, to roste. On to trefil. Čau Pavle. Ahoj Tarvi. Na poprvý, on to dá na poprvý. Battle o nejlepší, nejhezčí beko. No, tak session backflipová končí. Yes, ne. Ten
auta zalítnou celý. Ty krávo. Je, no. Co to je, čipy? Všichni říkají, že to šintida. Pojď ještě. Pojď ještě. Krávo, to vypadá strašně lehce na té kameře, že jo, diváci, že to je lehký. Já jsem to nikdy v životě nedělal, kámo, poprvý. Dál to dáme. Jo, mám to po penis. On tady zakop. Dobře, tydli. Jdu se oběsit, hlasujte víčku, mám se oběsit nebo ne? Tak lidi, tohle je závěr tohohle videa, pokud se vám líbilo, tak dejte určitě lajčík. Můj merch, parkourový oblečení a doplňky nakupujte na enjoythemoment.cz, to už všichni víte. Pokud byste mě chtěli vidět naživo na nějaký akci, tak doražte na mý workshopy, tady CZ/ workshopy. Pokud byste se mě chtěli koupit na 2 hodiny, tak to víte. A jsem úplně zadejchanej, takže pozdravujte mámo, já se s váma loučím a uvidíme se společně u dalšího videa. Všichni řekni čau.
Čau, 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 mějte se hezky.